Takže čau borci, nebudem to zdržovat. Minulý video, který jako dost jsem se páral tam s tím odkazem v tom shortu na to video, to bylo jako hrozný. Takže já nebudem to zdržovat, nebudu tady vykecávat dneska asi jako včera, že vlastně dneska je 21. a já jsem to točil 20. Takže jedeme do arkády a jdem dělat další prep. A i včera ten konec tak byl hrozně divný, protože vlastně já už jsem byl tak unavený z toho editování a stříhání a já jsem tam ještě ke konci jsem nic neřekl, protože mě začal volat kámoš, takže já jsem to měl takový celý to, takže jsem tam musel hrozně moc části vystříhat, aby to vůbec jako bylo trošku normální. Tak jsem se ještě trapil s CapCutem, abych to tam udělal, já normálně končím s CapCutem, já už prostě se do něj ani nepodívám. Všechno budu dělat v nějakým Photoshopu, ale v CapCutu už nikdy. Já vím, určitě tady budou komentáře, ale vidíš, CapCut je skvělý. No, jako možná tak na kousky videí, ale jakože na tohle ani náhodou. Tak prostě Photoshop teďka nějaký. Tak. Jdem dělat prepy. Kašlu na všechny nějaký věci prostě. Dělám to rychle. Dneska jsem chtěl vlastně hrát s kamarádama, akorát oni nemůžou, takže mě napadlo, že budu natáčet. Tak, vezmu si tady tyhle autosa a prosím, ať jsou někde blízko, ať prostě nejsou na druhé straně mapy, protože to je nejhorší, co může být. Ještě si zavolám auto. Si pamatuju na minulém videu, tak jsem tady řekl, jasné mechanik, jasné Pepa. Si pamatuju. Vypadám, já nevím, když jsem se díval na to video, co jsem točil, tak já jsem prostě musel cringeovat, protože to bylo hrozně cringe. Ale jako, to bylo, jak kdyby to natáčelo dvouletý děcko. Ale překvapivě už tam mám, myslím, 2 lajky. Včera jsem byl hrozně ukecanej, dneska bych to viděl spíš na to, že prostě budu tak jako hrát a budu prostě, budu se snažit udělat co nejvíc věcí. Bum. Yes, tohle je ta, já jsem se zapomněl předtím ale podívat na mapu, ale tohle je lokalita, ve které jsem ty auta měl i v minulém kasino hejstu. Jestli je mega dobrý. Sakra. Jsem si vzpomněl mega daleko od toho. Wow.
Bum. Kde jste? Sakra. Hej, to je mega těžký. Ono se to nezdá, ale prostě oni jich tam hrozně moc. Jo, oni vystřelí na mě už odtud. Tak pojďte, mazánci. Namažu si vás na chleba. Teď zase mě zabili, ale teďka jsem jich zabil hodně. Pojďte. Já se vás nebojím. Bum. Kde je? No tady. Budeme si hrát na schovávanou. A nevím, kde se ještě tě nebudu zabít. Musím si vzít do mikro SMGčka nějaký taky náboje. Hej, pěkný druh byl. Ale těším se, až bude první stream. Když to bude asi za hodně dlouho, ale těším se. Hej, tak je byl. Kráva jakási. Řídit to neumí. Prostě chlapi jsou lepší v řízení. A pokud se na tohle dívá nějaká žena, tak mě nebacejte, prosím. Já jsem hodný člověk. Mám dneska docela rýmu. Ale i přesto to pro vás dělám. I když to minulý video, tak skoro nic nemá, jo, protože má pár zhlídnutí a 2 lajky, tak i přesto to pro vás dělám dál. Že mě to baví. To je odpověď prostě na všechno. Uhní tondu. Jasné. Yes. Tohle bez takhle no jo, tak tohle stříhnu. Aha, je to špatně, že? Takhle.
nemám žádného editora, nemám nikoho. Jo, prostě tohle je všechno, já si stříhám sám, efekty si dělám sám, jo, všechno si dělám sám. Protože jako, když mám 2 odběry a jeden z nich je moje mamka, tak jako, tak asi si nemůžu platit editora, že jo. Budu mít tak jako 2000 lajků, ne lajků, odběratelů, což se asi nikdy nestane, nebo možná jo, ale tak bych o editorovi jako i popřemýšlel, ale teďka reálně já si zaplatím editora na 2 měsíce třeba, jo, prostě bude stát, nevím, 1000 na 1000, ne, tak nevím, 200 na jedno video, ale pak vlastně ve výsledku, tak stejně já s ním za chvilku skončím a jenom vlastně to, co já jsem farmil, tak to já nebudu mít. A to, do čeho jsem to dal, tak to taky nebudu mít. Takže já nebudu mít vlastně nic. Pohni to dolů. Jo, tak ty si jako... Ty mě jdeš zbacat. Tak ty mě jdeš zbacat, jo, jako... Četkle, starý, ti rozstřely mají tu tvou blbou dodávku. Tady ti to bude hodně bolet. Že? A tam ti to hezky bolelo. Ne, nejsem uchyl. Ty, co? Reálně já jsem prostě zadriftoval a borec prostě utekl. A hej, co to je?